Ahoj všem, ukážu vám, jak vložit do úvodní nabídky DVD disku svůj obrázek. Takže najdeme si nabídka disku, jedno jaký, třeba tenhle ten. Klikneme na něj. Tady se podíváte na nastavení pozadí. Takže nyní to je. Takže toto pozadí smažu. Tak. Tady si vložím, najdu si fotky. Nějakou. To není moc hezký. Dáme OK. Takže tímto způsobem změníš nebo vložíš svoji fotku do hlavní nabídky menu. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, pokud vám pomohlo. Mějte se stát odběratelem mého kanálu. Mějte se Honza.